Co to tu za tajaceně vidím, to co má být za válku? Skunci do toho, skunci do toho, dejte jim skunci. Blbý je, že na tyhle ty anděly asi nebude fungovat ten jejich zápach. Ty vypadají, že mají svůj vlastní zápach kolem sebe, takže asi smolík, budu jim muset maličku pomoct. Tohodle docela dávají, ty jo. Jako nezabili ho, ale dělá mu to problém. Vypadalo to, že se mu v tom zrovna nelíbilo chodit. Jo, skunci vyhráli, vítězství. A teď utíkejte, než přijdou další. Jak si tam tancují. Padejte, kucí. Chlapci, koukejte mi na valita rukojmí, musí se vrátit zpátky k odboji, jinak tady budu sám a nikdo tu nezbyde. Škoda, že fakt nevidím ty bonusové bodíky za hetky jak ve Far Cry 4, to se mi je pak vůbec nechce dávat. Navíc ještě ke všem, když je zabiju kamkoliv do těla na jakoukoliv obtížnost, nebo alespoň na střední tedy. Ještě ty? Co? Jak jsem to mohl minout? Stoj, tak. Ještě tady vevnitř je jeden. Počkej si a mám tě. A teď ty rukojmí. Tady vidím někde jednoho. Fate, nemluv na mě teď. Někdo nějaký nápad, jak zachránit tohohle rukojmího, ne? Tak já mám nápad, bum. Jo, to pomohlo. To je nezbytná oběť, je mi líto, z té klece tě nešlo dostat, takže abych udělal úkol, tak jsem zachránil tři, jednoho eliminoval, jelikož mu nešlo pomoci a udělal jsem úkol easy, já jsem tak chytrý chlapec. Mě by zajímalo, jestli jsem to musel nebo nemusel udělat a jak by to šlo jinak. Spasení, byl spasen. Ale počkat, co se to tady spavnulo za chuligána? Jo, to je Karucan, počkej, nech mě, ty hovado, fujky na tebe. Počkat, co? Já jsem zabil Karucana a mám pomáhat a chránit, yes. Dělej ucho, musíme jít zachránit další spojence, šup, než bude pozdě. Fate, uhni, teď nemám čas. Mazej, teď musím jít zachránit své spojence, kterým zase tady děláš problémy. Chlapé, s dovolením, tam na zemi mají parachy? Ne, to je bordel, já myslel, že tam mají nějaký parachy z vyloupeného trezoru. Můžeš se laskavě zastavit? Jak tě mám asi jinak trefit, ne? Joseph! Jo, za Josepha. Neměli byste řvát spíš za Fate, ještě ty. Tak. Jsem tady. V pohodě všichni. A je to tady Fate. Jenom my dva, nikdo jiný. Kam pak jdeš? Fate? Pojďme na to, nezdržujme to. Sice já ti ublížit nechci, ale ty mi nedáváš na výběr. Ubisoft řekl, že musím, OK, za to může Ubisoft, já bych tě nechal být. Já proti tobě nic nemám, ale Ubisoft řekl, že musíš být eliminována a Ubisoft se musí poslouchat. Ach jo. Aha, já dostanu ještě nějaký tady náboje a lékárničky či co. Asi nebudou potřeba, ale budíš. Fate, kam pak jdeš? Fate? O, to je moc Fateů. Fate, proč tě vidím několikrát, já nejsem opilý. A tohle je ta parava a mám tě. Ukaž tu paličku. Jsem si možná měl na tu Fate změnit optiku. Nějakou, s kterou se lépe míří, která má lepší ten rozptyl, že to lítá přímo do toho prostředku a ne okolo. A pak polovina těch kulek jde vedle. Už bude v půlce. O další náboje a zásobníky. A lékárničky, anebo zkusím tyho tu snajpu. Se snajpou se to bude lépe tarifovat. Jako já bych ji možná mohl one-shotnout tou laserovou zbraní, ale já si to nechci celý zkazit. Tím, že do ní udělám jenom vžum a Fate není. Oh, já tím kuchnu Josepha, to bude mega vtipný, až dostanem. Jo, Fate tady zase bude několikrát, tak si to uděláme jednodušší. Tak, tak, tak. Která Fate je asi pravá? A, našel jsem ji. Tak teď dostaneš. Ale počkej, já chci tu snajpu. Já si tě nechci to zabít.
tou laserovou, tebe si chci dát klasicky. Ale to je dobrý nápad, zabít její klony tou laserovkou. Akorát, když si pak praštím tu fate, tak mám takový pocit, že jí to prostě vykuchne. Počkej, neházej po mě ty koule, mě to to. Mě to pak rozhází to míření. Ona po mě taky ale hází koule, které nejsou zrovna férový, mám takový pocit. Ta snajpa jí ale celkem bere. Tak jo, už má málo životu, teď jí můžu vzít tou laserovku, teď si hlavně vyvolá ty klony. Tak jo, Fate, jsem tady připraven na tvé klony. Ty základní pistole, jak se tady válí na tom útesu. Ano, ano, to určitě využiju, tak pojď, žum! Já jsem říkal, že jí to totálně one-shotne, to jsem mohl udělat už na začátku, ale o čem by to bylo? Ne, nesahej na mě, já nechci být andílek a pak bojovat se skunkama, děkuji velmi, nemám zájem, ale lákavá nabídka. Ta voda je naprosto úžasná, o jak realistické. Akorát, že v Česku je těžký na ní narazit, tady je většina zakalená. Fujky, nic nevidím. Karáčet po stezce, OK, já bych spíš karáčel hodně daleko odsud, protože sice fejt už není, ale ten plyn rajský nechci schytat plnou dávku. To by nebylo dobré a pokud se nepletu, ucho asi teďko na sobě jako nemá zrovna nějakou kvalitní roušku. A už se dostáváme někam do jejího bunkaru v oblasti průzkumu. O, to je hustý, jen tady. Co to tady piklujete? Zatykač na Josefa. Ahoj s Josefem. Kušujte, hoši. Ta ukončovačka v tom slow motionu. A asi jsem našel východ, to vypadá podle toho střílení do dveří, to bude stoparový východ, protože je plný pohrabáčů a to znamená, že to bude určitě východová cesta. Že jo, Ubisofté, že si mi dal do východové cesty plnou tady skupinu, celý vojenský oddíl. Hele, tamhle, tam netarfím, já si dojdu blíž. Čekejte, kucí, kde pak jste? Nevypadá to tady zrovna nejlépe. Jojo, zabít bose a rovná se všechno začne vybuchovat a ničit se, klasika. A bum, já ti dám ty snajpere. Počkat, odkud, já nemám životy. Já nějak dostávám. Ta střední obtížnost mi tady dává celkem. Jo, to je zničit, já hledal nějaký spínač nebo něco, většinou je to zavřete nebo otevřete. Ty trubky tady, tak jo, tak myslím, že jsem to docela dost otevřel a teď bych odsud zmířel, než to tady bouchne celý. Vypadá to, že už to za chvíli bude. A další skupina pohrabáčů nechám si líbit. Tak schválně, hoši, jestli vám dokážu všem dát headshoty a nic neminu, uvidíme, uvidíme. Já se schovám a... Ale no tak, zrovna jsem řekl nemysnout nic a já všechno narvu vedle. Jo, tohle byly dobrý headshoty, teďko mi těžko odjak, s tím se patlat nechci. Mě by zajímalo, jak je těžká ta hra bez těch laserových pistolek. Hlavně díky těm vrtulníkům, co po vás pořád jdou, jestli je tu nějaká pořádná šance, jak je sundat. Mohl bych si pak vzít ta raketomet a vyzkoušet, jak účinný to je. Jo, tady, aha, já jsem maličko otočil, udělal jsem si kolečko. Takovej kruhovej objezd maličko. Jak je to ještě daleko? Já mám pocit, že tady trávím už je víc času, než bych chtěl. Bude tu nějaká další četa? Já slyším zlobivce, já slyším, jak tady křičej, ale nevidím. Tady někde budou, no jasně. Jasně, že tu na mě čekají. Počkat, odkud? Jo, tady seš, OK. Já je vůbec nevidím v té tmě. Tady ještě, tak. A že by východ, to vypadá, že by to mohlo být už konečně ono. Bude tady na mě čekat nějaká další četa.
Tady zatím by mohla, tam bude ještě jedna, ne? Jo, tohle je jak z Duma nebo z filmu Ve Třelce, tam taky všechno hoří, vybuchuje, jsou tam ty alarmy, ta umělá inteligence, ten počítač, či co to má být, řve warning, vypadněte z lodi, rozpadá se to tady lmo. Aha, tak ne, tak to je východ, tady už žádný animák nebudem. Teď slyším výbuch. O, dobře. Doufám, že se ucho schoval za roh těch dveří, že nedostal tím výbuchem po tlamě ještě. Jo, vyhráli jsme, fate není, juchu. Je, to je ohňostarový paromě, díky hoši, nechám si líbit. Pěkně. Kdyby tam bylo bez odhalení. A je, Josef Semínko je naštvaný. Omlouvám se, já jsem ti nechtěla vzít tvoji rodinu, já za to nemůžu, ale víš jak, ty jdeš po boží stezce, já jdu po ubisoftácké stezce a mě Ubisoft k tomu donutil. Víš jak, ty máš Eden's Gate, já mám Uplay Gate a musel jsem toto učinit, velmi se omlouvám. Vlastně nemusel, Ubisoft mi dal na začátku rozhodnutí a mohl jsem odejít. Ale za 60 euro hrát 20 minut? Nevím. To je takový... S dovolením, baráno, tutut. Tak nic, no, když mi nikdo neodpovídá. Já jsem taroubil, nikdo mi neotevřel. To je hustý Punisher auto. Teď jsem Katja, teď jsem Frank Castle. Tak kde pak je Joseph? A, tady seš. Chudák ten kněz. Potom všem mi dáš možnost odejít. V skutku boží nabídka. Má jednotko, než odsud odejdeme, pomůžete mi zachránit toho kněze. Nemůžeme tady nechat Longinusového baráku. Bžum. Dobře jsem je všechny dostal i hned. A teď honem. Jo, to blcí bacha, pohoda. Joseph taky není. A teď mi karíte. Mám tě barácho, mám tě Longinusův barácho. Pohoda, knězí. Bacha, Joseph, teď tebe. Tak. Počkej, Josephe, uhni. Musím zachránit tuhle, tu mám taky velmi rád, tu jsem si oblíbil, mám tě. A teď kon opičího krále, opičí králi, tady se válíš. Ale opovaž se tady do všeho zase dělat bum bum, jasný, žádný rakety tady. Knězi, ty jo, dobrý jump, ty sportuješ, vidíš někde Josepha. A tady. Tohle jsem chtěl udělat s Fate, ale bylo by to moc jednoduchý. Bžum a Joseph není a neužil bych si to pak. Co teď? Josephe, co máš za lubem? Ty jsi to věděl nebo jsi to udělal ty? Teď nespívej, teď se to nehodí ty blázne. Hoši, já nevím, jako jestli vám mám radit, ale moc bych na to nekoukal, spíš bych se schoval tady za barák. Než vám to hodí nějaký šutarák nebo dřevo vo palici. A dostanete ukončovák všichni. Ta nárazová vlna taky sama o sobě není zrovna přátelská. Hoši, jak to s váma vypadá? Bavíte se tady? Jo, vypadá to, že se tam bavíte přátelsky, tak to je v pohodě. Tak mě narušte, já jdu řídit, OK? Jedno naražení a ta rázová vlna pak narazí do nás, ty karaso, další bomba. Tohle se mi vůbec nelíbí, řekl bych nějaký joke na Nordšinic, víte o čem mluvím, nebudu se k tomu absolutně vyjadřovat. Je to velmi citlivé téma. Já vím, že mám zatočit v klídečku, hele jo, já jsem tady ten nejlepší borec za volantem, já vím jak se to dělá, vidíte? Totální pohoda. Vyhráli jsme. A teď řídí cutscéna, v pohodě, já nemusím. No jasně, cutscéna mi to musí zkazit. Jak jinak? Josephe, ty jsi mě odtáhl do bunkaru, dače. Nedělej na mě tenhle výraz, ten se mi nelíbí. No bezva, teď jsme tady zavřený oba, super. Co dál, Josephe? Ale ne, nedělej ze mě andělka, prosím. Úžasné, fakt skvělý.
Ne, Josefe, já si s tebou nechci hrát na otce asi na díky moc. Super nabídka, odmítám. Bezva. Co slyšíš? Další nálet? To jsme dopadli. Hele, Josefe, tak si dáme pohodičku chill, ne, dáme si drinka a pak se uvidíme v New Dawn. Bezva. Budu se těšit. Zatím naschle. Čusík.